Tak dámy a pánové, já věřím, že jste se stačili krátce občerstvit, odskočit, možná i vykouřit cigaretu, protože my, podle těch informací, které jsem dostal, můžeme pokračovat. A proto vás požádám, pomaličku se opět usaďte na svá místa. Čekají nás ještě poslední čtyři zápasy tohoto gala večera. K dalšímu zápasu dnešního gala večera Noc boje tady v Mariánských Lázních mi dovolte pozvat do modrého rohu zástupce Spartaku Kickbox Nýrsko, Aneta Masa! Z Nýrska do modrého rohu, Aneta Masná! Proti Anetě stane v červeném rohu zástupkyně místního klubu Ravana Gym, Sara! Vrda! Do červeného rohu právě kráčí Sara Werner! Zápas K1 ve váhové kategorii 56 kg na 3 kola po 2 minutách. Sara Werner a Aneta Masná! Thank you.
tvrdý boj v podání obou zápasnic. V červeném rohu 29letá Sarah Werner, bojující za místní Ravana Gym. Podpoříme Sáru do druhého kola. Proti ní za Sparta Kickbox Nýrsko Aneta Masná. Sponzory tohoto zápasu Sport Studio Sando, kruhové tréninky pro veřejnost Mariánských Lázní, kadeřnictví Slávka a reality APS Mariánské Lázně. Podpoříme obě zápasnice do druhého kola, Sarah Werner a Aneta Masná. Ceny do tohoto zápasu věnovali společnost jako Sport Studio Sando, zdravotní doplňky doktora Popova, nová karna Mariánské Lázně, IMECH Aero, letiště Kříženec Plana u Mariánských Lázní, s voucherem Staň se pilotem, dále Encana Hellspa, hotel taktéž v Mariánských Lázních, který nabídl voucher na pobyt pro dvě osoby v Mariánských Lázních, a také kytičky od babičky Mariánské Lázně. Máme před sebou třetí kolo 13. zápasu. Sarah Werner a Aneta Masná. Super club.
Tak to byla panečku bitva mezi Sarou Werner a Anetou Masnou. Než vyhlásíme vítězku, prosím o potlesk pro obě zápasnice. Tento zápas vítězí 3-0 na body zápasnice z Modrého rohu, Aneta Masla! Aneta Masna, Spartak Kickbox Nýrsko, je vítězkou tohoto zápasu. Ale zdatnou soupeřkou byla také Sara Werner z místního klubu Ravana Gym. Prosím pro potlesk pro obě zápasnice. Vítězka Aneta Masna. Tak prosím, vyprovodíme obě zápasnice, jak se patří a sluší na Mariánské Lázně.